Co vadí? Přestože má bankovní licenci, je velmi složité dohledat skutečné majitele účtu a tím pádem zabavovat peněžní prostředky na těchto kontech je téměř nemožné. Podle exekutorů by se to mělo řešit změnou zákona. Založit účet u Revolut banky si může každý. Získá pak kartu, kterou lze běžně platit. Banka nemá v Česku pobočky a sídlí v Litvě. Odkudkoliv tam lze převést peníze, může vám tam i zaměstnavatel posílat mzdu. Rozdíl je v tom, že dohledat majitele konta a případně obstavit takový účet je pro exekutora téměř nemožné. Přestože má společnost bankovní licenci a vklady jsou pojištěné stejně jako u ostatních bank v Česku. Ten dotyčný nemá v podstatě ty peněžní prostředky v České republice, a to jsou právě ty problémy, které nastávají, když dochází k postihu toho daného účtu. My to nedokážeme obstavit. Takže Revolutkama se prostě obchází exekuce. Revolut banka aktuálně tvrdí, že v Česku má 700 tisíc klientů. Jakékoliv pochybení vylučuje. Pokud zjistíme nebo máme podezření, že se děje něco nezákonného, máme velmi přísné postupy směrem k těm, kteří používají účty k podvodným účelům. Banka zároveň dodává, že exekuce mohou probíhat jen přes litevské exekutory anebo tamní vyšetřovatele. Česká národní banka má vůči této zahraniční bance velmi omezené dohledové pravomoci. Na Revolut si stěžují i některé české banky. V situaci, kdy jsme se potřebovali obrátit na společnost Revolut právě z hlediska kyberbezpečnostních rizik, tak komunikace ze strany společnosti Revolut byla velmi pasivní a ta součinnost byla vlastně minimální. Dodržujeme velmi přísná opatření proti praní špinavých peněz a financování terorismu. Naopak policie banku hájí. Spolupráce s bankou Revolut není nikterak komplikovanější než jakákoliv jiná spolupráce s českými bankami. Tam je ten zásadní rozdíl v tom, že musí procházet prostřednictvím mezinárodní spolupráce, mezinárodní žádosti. A to činí tu žádost samotnou o něco více administrativně náročnější, nežli tomu je u těch českých bank, ale každopádně míra ochota spolupráce zástupců Revolutu je na obdobné úrovni jako u českých bankovních domů. Exekutoři tvrdí, že Revolut banka by měla poskytovat data stejně, jako to dělají ostatní banky. Jinak jde o nekalou konkurenci a pomáhání těm, kteří nechtějí platit své dluhy. A mělo by se to řešit změnou zákona. Petra Jaroměřská, CNN Prima News. A pojďme na naše další téma. Dobíječek pro elektromobily rychle přibývá. Jen loni vzniklo